Takže český busky, tady je Godzilla 913 po dlouhé době a se mnou je tady a ještě nováček Sharky.cz alias Sharky LP. Ano. a dneska sice vím, že to bylo po hodně dlouhý době, co jsem netočil videa. Ano, to je jenom ukázka serveru, nedokončeného serveru. Pokud to tak se můžete připojit do alfabety maximálně pro 5 hráčů, takže... Zatím to všechno dopilujeme, ještě tady ještě musíme tady něco dodělat, hodně věcí a... Chci Bedwars, ale přemluvil jsem tady Godzilla, aby jsme natočili úvodní to, aby hráči se připojovali 106. Tady můžete vidět náš název Peťan Craft. Ano, můj název mého serveru. Když chcete nějaké minihry, řekněte a já je možná přidám, možná ne, možná vás budu ignorovat. Do komentů napište všechny hry, co tady chcete mít. Minihry, ale? Minihry, ne jakože... No Ne, prostě minihry. Minihry. Tady Counter Strike. No, Counter Strike by šel. Třeba žádný Team Fortress. Ne, počkat, to taky je. Třeba prostě žádný... Draky třeba sem dáme, potom sem dáme Skywars, určitě Bedwars tady bude. Tady hned, když se hned připojíte, IPina bude v popisku videa, tak vlastně bude na vás určitě už čekat první hra, to bude Bedwars, to je první hra. No. A za prvé musíte mít hamač. Jo, musíte mít hamači, to bude taky v popisku videa, jestli máte nějaký blbej počítač, který víte, že nemůžete si tam nic stahovat, tak že vám to rodiče zakázali, tak... Tobě, až na to, že se někde jinde, ale to je jedno. Takže... Ano. Jo. Už se hodně věcí změnilo, už jsem přijmul nový kanál, už tady na tomhle kanálu moc točit nebudu. Přijmul jsem jednu hodně dobrou nabídku, jsme tam i s týmem. No. Kanál bude v popisku videa. Máme tam ještě pár kámošů. A no, tak chtěl by si ještě Sharky nebo týme něco ještě říct k tomu? Já? Ne. Sharky? Co? No. Chtěl by si něco říct ještě k tomu, k našemu serveru, nebo něco ohledně, jestli vůbec natáčíš a takový? Je to tady hodně zabugovaný. Ano, nejenom pro něho, takže... No, pro mě moc ne, takže se nebojte. Jinak, tady máme postavení, tady hned se spavnete. Doufám, že... Vaše hesla, ale já nebudu čorka hesel, takže... Určitě já přemluvím týma, abyste se spavnuli tady uprostřed, tady jakože se spavnete, tady hned bude taková nějaká ta síň, kde jsou nějaký ty admini, tady jsem já, tady je tým, tady je Sharky, tady by měly naše umělé postavy takhle stát, no ale to ještě musíme domyslet. Ano, já vím, jaký je to plugin, je to plugin s jménem NPC, ale ještě jsem ho nepřidal, protože jsem línej zadek. Nebojte, bude tady hodně pluginů, když tak přemluvíme i týma. Budou tady určitě, budou tady i VIPčka, že by si mohli dát kamaráde, budou maximálně soutěže bude nábor adminů, nábor 2 builderů, maximálně 2. Takže za prvé musíte umět stavět. Za druhé, nevím co,
Za třetí, tak nevím co. Za čtvrtý, Za druhé musíte mít chuť k designu, mít hezký design. Tým vás tady bude kontrolovat, tým je za prvý jak majitel, tak umí dost hezky stavět. Tady to docela postavil něco, Šárky, ten tady skoro nic nedělal, ten si jenom hrál. Tady to je jenom taková něco jako střecha ozdobená, ale jakože bude tady toho ještě mnohem víc, můžete tady toho čekat ještě mnohem víc, než tady je teď, ale když tak dávejte plus lajky, budu moc rád, když čím víc lajků, tím víc videí a třeba do dalšího dílu a dalšího videa možná bude 100 len serveru. Takže čus, rozlučte se. Nazdar. nazdar.